Ahoj, já jsem Dan Olánek, 7 let profesionálně investuji hlavně do akcí a dnes se budeme bavit o finančním poradenství. Finanční poradci nám mohou dobře poradit, ale také nám mohou prodat produkty, které jsou pro nás hodně nevýhodné. Abychom se zorientovali ve světě finančního poradenství a služeb, které nabízí, tak jsem si pozval na rozhovor Jiřího Zemana. V dnešní druhé části rozhovoru ze 4 částí si probereme problémy a kladné stránky finančních poradců a taky, jak takovým finančním poradcům nenaletět. Jirko, co bys poradil našemu divákovi, když k němu dojde finanční poradce? Jak poznat, jestli to, co říká, dává smysl a jestli má s ním smysl cokoliv řešit? Jasně. Ono na té úvodní zkoušce s finančním poradcem podle mě tohle reálně nikdy nepoznáš. Takže to, kdy se tohleto láme, je spíš ta druhá zkouška a nějaké následné řešení. Za mě je dobrý s jakýmkoliv finančním poradcem, i když třeba to je trošku proti mému zájmu, ale za mě je dobrý nechat si vyřídit nějaké základní věci nejdřív, trošku si toho poradce posahat, všimnout si třeba, jestli nepoužívá nějaký nátlakový praktiky, jestli na mě nějak netlačí, jestli třeba, když se ho zeptám, já bych se třeba hodně ptal, protože to, jak ten finanční poradce je schopný zodpovědět moje otázky, třeba i složitější, a jeho ochota třeba i ty věci dohledat, je hodně dobrý znamení jeho profesionality. Co je třeba, i ty věci nemusí vědět a je v pořádku říct, že ty věci neví a zjistit je třeba do příště, ale už třeba jenom tohle to vnímám, že to se často dělá, třeba často tohle klienti podceňují. Je to, jestli třeba, když mi slíbí, že něco najde, tak to skutečně najde, jestli mi každý ten dotaz odpoví. Není na škodu třeba se těch poradců zeptat, co z toho poradenství mají, jak jsou placený, každý je odměňovaný trochu jinak, ale za mě, pokud si nechávám poskytovat nějakou službu, není na škodu vědět, jestli za ní třeba nepřeplácím, takže tohle je dotaz, který může být fair. A počkal bych si na to řešení a klidně bych si ho promyslel. Protože ve chvíli, kdy se dostane klient do stádia, kdy je na něho vytvářený jakýkoliv nátlak, tak to třeba nepozná, ale bude spíš poškozený, než když si ty věci nechá projít hlavou. Takže to, čeho bych se držel, je nějaké otázky jednak na působení toho poradce, druhak bych se ptal na to konkrétní řešení, klidně i na víc technických dotazů. Rozhodně by neměl ten poradce se tvářit, jako že ho obtěžujete svýma otázkama, ale spíš by měl být ochotný vám je zodpovědět. Já trošku občas říkám, že dobrý poradce vám řekne víc, než jste se zeptali, což je většinou docela dobrá známka toho, že těm věcem rozumí a rozhodně by neměl vytvářet žádný nátlak. Klidně bych i nechal si řešit to portfolio trošku od zdola, takže to znamená nějaký majetkový pojištění, třeba pak s ním naťuknout třeba životní pojištění až nebo pojištění na auto a až potom bych si nechal třeba řešit hypotéku nebo nějakou investici, protože tam je víc, kde vás ten poradce může poškodit. Prostě málo kdy vám poradce špatně pojistí auto, ale v těch investicích a v těch životních pojistkách a úvěrách se dají udělat větší chyby a může to toho klienta poškodit mnohem víc. I třeba z pohledu toho, že tratí na tom, že to trvá dlouho a přijde o možnost jednat se lepší úrokovou sazbu a podobně. Takže šel bych postupně rozhodně. A ptal bych se i na ty věci, je třeba i dobrá otázka, to, co jsi mi tu položil, to je, proč pro tu konkrétní firmu pracuje a v čem tkví ta výhoda pro klienta, proč by měl jednat právě s ním. A hrozně zásadně ten nátlak. No. To si myslím, že je asi největší problém toho odvětví. Jak jsi říkal, že nejvíc toho klienta může špatný finanční poradce poškodit právě v těch investicích, životním pojištění, úvěrech, tak zároveň je dobrý u tohohle dodat, že za to jsou právě největší provize, i když u těch investic by nemuseli být, ale bohužel to ještě budeme rozebírat ve čtvrtý části, takže pokud nechcete, aby vám unikla, tak dejte odběr. Ale jsou za to největší provize za tyhle části a tím pádem ti finanční poradci častokrát chtějí dělat jenom tohle, aspoň z mé zkušenosti. Pokud teda vy ho požádáte o nějakou takovouhle, jak jsi říkal, menší věc, pojištění domů, auta, tak tam právě poznáte, jak je ochotný, podle mě. Zároveň mě napadá otázka. Napadl by ti nějaký takový jako symbol nebo nějaký takový jako varovný znamení, když ten finanční poradce jako něco udělá, že bychom v tu chvíli měli zpozornit a možná radši od něho dali ruce pryč? Nebo něco takového neexistuje?
Určitě ty varovné symboly jsou. Ta první věc, kterou jsem zmínil, to je ten nátlak. Mm-hmm. Druhá věc je, že vám finanční poradce zalže, proto je i dobrý se ptát a třeba ověřit si, jestli ta informace, co vám byla na zkoušce řečená, je skutečně pravdivá, protože mě kdyby jakýkoliv poradce jednou zalhal, tak u mě se tím diskreditoval a rozhodně bych s ním už dál nejednal. Třetí věc je... Dobrý, no, to si myslím, že by určitě nikdo neměl jednat s poradcem, který může. Jasně, on je problém, že když si člověk fakt nedá třeba tu práci s tím, aby si tu informaci, řekněme, ověřil, tak to prostě nepozná ten klient, protože ten poradce má tu výhodu, že i když není třeba moc dobrý, tak furt o tom ví víc než ten klient. Takže tohle je. U těch investičních produktů tak si myslím, že je varovná vlajka nebo červená vlajka, řekněme, že vám poradce nezdělí žádnou poplatkovou strukturu, co je takový nešvar finančního poradenství, že klientovi se vysvětlí, proč by měl investovat a nějaká vize investování, ale neřekne se mu, kolik ho to bude stát, ani zhruba. A pak právě třeba, i když investovat je velice dobrý nápad a měl by to podle mě dělat skoro nějaký podobě každý, kdo chce vytvářet nějaký větší rezervy, tak je otázka vždycky za kolik a tohle je třeba hodně něco, co se v Česku stále a je to i vlastně zdroj největších pokut od České národní banky, kde se to neděje a měl by ten poradce ještě jako taková poslední červená vlajka, co je, tak měl by těm klientům právě řešit i všechny ty oblasti toho portfolia a nebo rovnou těm klientům přiznat, že třeba tohle řešit neumí. A za mě je lepší poradce, co umí pár oblastí dobře a třeba doporučí nějakého kolegu nebo ho veme rovnou na schůzku, kde v těch oblastech, kde si není jistý, poradí, než poradce, co předstírá, že rozumí všemu úplně nejlépe. Mm. Takže s tím bych byl opatrný. Za mě naopak, když poradce řekne, že něco čemu nerozumí, takže klobouk dolů, to je ten správný přístup. A to, že toho klienta i na to třeba upozorní, že si v tom není úplně jistý, je naopak za mě hodně dobrá stránka a dal bych mu za to nějaký plusový body. S tímhle naprosto souhlasím, s tady tou specializací těch finančních poradců, protože hlavně u těch investic, tím, že já se zajímám jako především o investování, tak strašně moc finančních poradců vám sjedná prostě cokoliv, jenom aby za to měli provize. Ale většina finančních poradců vám není schopná nabídnout prostě opravdu pro vás to nejlepší, tu největší investiční službu. Takže zvláště u těch investic ten finanční poradce by měl přiznat, když neumí sjednat cokoliv jiného než podílový fond. A ještě když jsme mluvili o těch poplatkových strukturách, třeba u těch podílových fondů, tak o tom mám video. A myslím, že výhody a nevýhody podílových fondů, anebo potom mám ještě o tom ještě jedno video o podílových fondech. A pokud byste ho nemohli najít, tak mě napište dolů do komentáře, já vám ho tam pošlu, ať ho můžete snadno najít. Dobrá, to jsme teda pěkně otevřeli, tady to téma. Zajímalo by mě, na co se ty specializuješ. Jasně, já jsem v tomhletom obecný poradce. Nespecializuju se na víceméně žádný segment úplně expresně. Hodně vyčnívám v podnikatelském pojištění. Podle mě to je taková věc, že máme celou skupinu vlastně 30 lidí, se kterou pracujeme a otevřeli jsme vlastně ředitelství. A to, kvůli čemu se kolegové budou poradit se mnou, tak to bude nejspíš podnikatelské pojištění, flotily a nějaké věci, co se řeší v rámci firem. Ale dokážu zařídit tomu klientovi všechno, ale samozřejmě nedokážu rozumět úplně všemu. Takže ono to v pozadí vypadá tak, že já získám základní informace, ten klient se mnou přijde jako vstupní brána a když vím, že třeba nějakému segmentu nerozumím, tak ten klient furt jedná primárně se mnou. Ale třeba na té schůzce jsme mezi šesti očima. A můj kolega, který je specialista v jiné oblasti a umí tyhle věci líp, a třeba když řeším třeba složitější hypoteční případ, když se fakt bojíme, že ta hypotéka neprojde, tak já prostě dokážu zpracovat běžnou hypotéku u člověka, zaměstnance, podnikatele, který není v ničem jako nevyčnívá. Ale pokud má něco neobvyklého, tak se v tom zase tolik neorientuju. A tohle je ta chvíle, kdy já třeba to dokážu klientovi zařídit, ale tak, že na tu schůzku naopak přitáhnu toho profesionála za ruku, který si tam sedne a který najde to řešení nejlepší. A spíš je ta přidaná hodnota zase v tom, že já spojím ty dva lidi, toho, kdo tomu fakt rozumí, s tím, kdo to fakt potřebuje, než že bych jako dokázal vyřídit všechno vždycky nejlíp. Dobrý. Super, jo. Já si myslím, že tohle je rozhodně dobrý přístup. V čem vidíš problémy dnešního finančního poradenství? Jasně.
hodně je vidím u investic a zároveň životního pojištění. Ten problém u investic je takovej, že poradce má naprostou kontrolu nad poplatcích klienta, kort vstupních poplatcích, protože z toho je živen. A jedna věc je otázka, jak se účtuje vstupní poplatek. Za mě třeba stálýmu klientovi neúčtuju ani vstupní poplatek vůbec. Ale zároveň ještě, co se stává, takže třeba klient má podílový fondy, už s tím poradcem sjednaný, zaplatil třeba vstupní poplatek na 30-50 let dopředu, což třeba za mě osobně to je hrozná chyba. A klient by nikdy neměl platit poplatky na nějaký hodně velký horizont dopředu, chápu tu řekněme do 10 let, možná s hodně přimořenýma očima do 20 let, ale i to se mi extrémně nelíbí a třeba já to nedělám, ale ještě to nějak dokážu pochopit. Ale setkávám se pak s tím, že klient má smlouvu takhle třeba měl na 20 let, pak mi donese tu smlouvu, řekne, tahle už je zrušená, ten poradce mi řekl, že teďka je lepší investiční řešení tohle a já se teďka koukám a zjistím, že ten klient má 6 let investuje a zaplatil poplatky za 80 let investování. Ta jeho investice je skoro na nule a bohužel se toho děje. A děje se to, nebo dělo se to dřív i v životním pojištění, kde životní pojištění se sjednávalo dřív jako investičně životní pojištění a víceméně se do toho skrývaly podílové fondy. A přesně tam byly taky ty poplatky na 20-25 let dopředu. No a po dvou letech se zjistilo, že prostě klientova situace je úplně jiná, že jo? A že životní pojištění tamhle v jiný pojišťovně je mnohem lepší. A ten klient ty poplatky platil furt dokola a dokola. To si myslím, že je jedna z největších problémů, protože lidi nemají rádi finanční poradce doteď. A hrozně nás to poškodilo. No, já řeknu jeden takový příběh, když o tom mluvíš. Jako to, že by takhle někdo jako zrušil podílový fond a založil novej, tak to je jako úplná šílenost. Protože tam, jak říkáš, ty poplatky má ten finanční poradce naprosto ve své jako moci a může, když by teda už tohle udělal, tak může to následně udělat bez poplatků. Ale já jsem začal, když jsem začal s finančním poradenstvím, tak jedna z mých prvních klientek byla paní, kdo jejíž smlouvy v její rodině spravoval jeden finanční poradce z České pojišťovny. A oni tam s ním 5 let spolupracovali. 5 let posílali zhruba nějakých 5 000 měsíčně na investice do investičního životního pojištění. Ani ne jakože na celkově, že za to platili. Vyloženě jenom na investice. A on každý 2 roky došel, tu smlouvu jim zrušil a založil novou. Jenomže v té době u toho životního pojištění to bylo tak, že ty první 2 roky, když tam člověk takhle posílal těch 5 000 měsíčně, tak to šlo jenom na poplatky toho poradce, takže oni mu tam tady za těch 5 let posílali, jestli správně počítám, nějakých něco přes 200 000 a neměli z toho ani korunu. Takže to byl jako asi největší masakr, se kterým jsem se kdy setkal, ale slyšel jsem ještě jak i o horších situacích. Ale vyloženě, jako tam aspoň, jakože sice ten poradce obral úplně o neskutečný peníze, ale aspoň jakože to byla automatická složka toho produktu. Ale když to ten poradce udělá jako u toho podílového fondu, kde to má ve své moci ten poplatek, tak to mně přijde jako úplně k smíchu, to je fakt jako strašný. Ale jako z mýho pohledu, tak nevím, jak to bylo dřív, vlastně trošku ve minimálně od roku 2015, tak u životního pojištění měl i poradce ten poplatek taky, úplně stejně jako u toho podílového fondu, ovlivnitelný. Tak kdyby tu smlouvu přesjednal, mohl to odpustit úplně stejně, že v tomhle není žádný rozdíl, ale on je třeba tohle je důvod, proč se přešlo vlastně teďka do podílových fondů a dneska spousta těch finančních poradců, co dřív přesně takhle přetáčeli ty životní pojistky, jak říkáš, takže je úplně to samé, jenom s těma podílovýma fondama, z toho důvodu, že ty životní pojistky přestaly být až takhle nevýhodný, ty poplatky mají třeba průběžný, což znamená, že teďka třeba místo těch 200 000, co zaplatil ten klient za to sjednání toho životního pojištění v tom tvém případě, tak dneska za něho by zaplatil prostě 15 000 v průběhu celé doby trvání pojištění a tak, tak se v tomhle akorát přesedlo na podílové fondy, když se těm klientům říká, paradoxně se to děje s těma IJama, že ty starý IJa jsou vlastně investiční životní pojistky, takovým jako slangovým výrazem pojišťováků, řekněme, a děje se teďka akorát, že se těm lidem řekne přesně, že to investiční životní pojištění bylo nevýhodné, že mělo vysoké poplatky, ty ale už vlastně třeba klient zaplatil a už tam ani nejsou, protože zaplatil na začátku doby trvání smlouvy za celou dobu té smlouvy.
A ty naopak mu ten poradce vezme to životní pojištění, kde už ten nevýhodný poplatek třeba byl zaplacený a ještě mu jednou naúčtuje ten nevýhodný poplatek v podílových fondech a děje se to pořád. A já třeba za to obecně si myslím, že v investicích u finančního poradce je potřeba největší důvěra, protože víceméně málo kdo tě dokáže jakkoliv poškodit, pokud jako vyloženě není. Řekněme, že pokud tě někdo poškodí na sjednání třeba pojistky na majetek, tak ten poradce neměl dost znalostí nebo tomu nerozuměl z 90% případů. A u těch investic, tak to je ten segment, kde jsou ty dravci, který toho klienta vyždímou a který ho poškodí a dělají to naprosto úmyslně. Třeba nikde jinde v tom finančním poradenství není moc prostor klienta poškodit. A třeba i u těch hypoték, jak jsi se ptal, za co je největší provize, tak za mě je to hypotéka. Ale v těch hypotékách nenastává tenhle ten problém, protože já nemám moc způsobu, jak klienta v té hypotéce, kromě toho, že ji třeba sjednám špatně a banka mi zamítne ten úvěrový případ, tak nemám moc způsobu, jak toho klienta vědomě třeba poškodit. Zatímco u těch investic, tak kdybych já chtěl být na klienty zlej, tak jim třeba dokážu naúčtovat poplatky duplicitně, nebo naopak nemusí to být duplicitní poplatky, ale já se třeba setkávám s podílovými fondama, kdy se klientům účtuje poplatek na 50 let dopředu a podobně. Mě prostě za 50 let ten podílový fond jednak nemusí ani existovat, ale můžou být úplně jiný nabídky investování a tak. A proč by někdo, řekněme, zdravej se rozhodl zaplatit, řekněme, zdravý a příčetný rozhodl zaplatit poplatek za nějakou službu o 50 let dopředu prostě. Za mě je to úplně stejný, jako jít ke kadeřníkovi a říct mu, že mu dám tady zastříhání na 50 let dopředu nebo za cokoliv jiného. Prostě to by nemělo existovat a dělá to hrozně zlo v tom poradenství, podle mě. Myslím si, že když už tak aspoň, co teda já oceňuju, tak je, že některé ty investiční společnosti už dneska chápou, že to poškozuje ten finanční trh a už třeba aspoň řekli, že ty poplatky se nebudou účtovat na 50 a 100 let dopředu, ale že to jde naúčtovat maximálně na 10 a tak, kdy je to nějaký poměr, kdy samozřejmě čím menší poplatek klient má, tím je to pro něj lepší a zase ten poradce taky musí z něčeho žít. A mělo by to být win-win pro klienta, že? Aby, a pro poradce, aby ten poradce nebyl úplně na tom bitej, ale zároveň, aby tomu klientovi se furt vyplatilo s tím poradcem spolupracovat a ta služba byla, řekněme, ohodnocena adekvátně. No ono hlavně je problém u těch retailových klientů, tím mám na mysli lidi s běžným nízkým příjmem, kteří investují nějaký jako 100 koruny až malý tisícovky měsíčně, tak tihle lidi většinou nejsou schopni si zaplatit nějakého prostě specializovaného finančního poradce třeba na investice, něco jako dělám třeba já, prostě by se jim to nevyplatilo. A v ten moment oni často se uchýlí k tomu, že si nechají poradit od nějakého takového finančního poradce a potom, jak říkáš, on musí z něčeho žít, takže si tam často nám účtuje takové poplatky, že se jim to investování v podstatě ani nevyplatí. No. A v tu chvíli je pro ně možná lepší jít si udělat to stavebko. Takže je to jako strašně komplikovaná situace a za mě, pokud sledujete tohle video, tak určitě koukněte, jak třeba nejjednodušeji si koupit ETF-ko za 20 vteřin, to jde koupit úplně bez poplatků a nemusíte se nic jako učit. Jo. Je to fakt 4-minutový video, na kterým vám to vysvětlím. No, dobrý, pojďme se podívat na něco trošku pozitivnějšího. I když nevím, jestli úplně. My jsme se bavili o tom, že jeden z velkých problémů taky odměňování finančních poradců není ani to, že si účtují jako velký poplatky na začátku, jak spíš to, že nejsou odměňovaní za tu dlouhodobou spolupráci. Vy třeba, nevím, jestli je to tak furt, ale myslím, že jsi říkal, že to tak asi furt je, v OVB nejsou ti poradci odměňovaní za následný servis toho klienta. V čem je ten problém? Jasně, ty v podstatě, a je to i problém v rámci těch předplacených poplatků, nejsi jako poradce v některých firmách zaplacen za to, že máš klienty, ale jsi zaplacený za to, že máš nový akvizice, to znamená nový a nový smlouvy. A pro tebe už to, že máš třeba klienta, který s tebou spolupracuje, spokojený a má to portfolio u tebe celý, tak ty z takového klienta paradoxem vůbec nic nemáš, takže ho nepotřebuješ, ty potřebuješ nový a nový klienty, ty. Ten stálej klient, co už s tebou všechny ty věci vyřešil, už tě vlastně negeneruje žádný přínos. Naopak tě obtěžuje, že potom něco chce ještě. Právě a z toho důvodu buď ty stálý klienty pak tlačíš právě do změny těch smluv neustálejch a
vylepšování portfolia třeba i na jeho úkor, anebo z nich nic nemáš, což ale není asi ani problém finančního poradenství, ale spíš jakoby některých firem, který to takhle mají, protože za mě třeba, já jsem nad tím hodně přemýšlel, pro mě je klíčový spíš nějaký, řekněme, dlouhodobý rámec té spolupráce s klientem a proto já bych do firmy, kde i třeba budu mít větší, řekněme, odměnu za to, že seženu novýho klienta, tak bych nešel, protože pro mě je důležitější ta odměna za tu dlouhodobost a moje představa prostě je, že budu mít 300, 500 stálých klientů, klidně i míň, spíš jako ideálně 100, 200 stálých klientů, co mě slušně uživí, kterým budu poskytovat servis, se kterýma budu spolupracovat na dlouhodobý bázi, vlastně po celou dobu mýho pracovního života, než abych furt musel dělat nový a nový akvizice a tím pádem já preferuju tohle a ty lepší, novější, řekněme, firmy, tak tohle dokážu nabídnout už také, takže je to spíš problém minulosti, který ještě přetrvá v některých jako okrajových částech toho finančního poradenství. A samozřejmě to je třeba taky jeden z důvodů, proč je dobrý zeptat se toho poradce, jak je placený. Protože když budeš vědět, že je placený i za to, že se o tebe následně stará, a nejenom za to, že tě získal, tak ty víceméně máš určitou větší pravděpodobnost, že ten servis bude probíhat a i mu to můžeš připomenout prostě, že ono to není na škodu, když klient ví, že jsi placený za servis, protože pak ví, že tě neotravuje, ale že si platí službu. Já si myslím, že tohle je hodně dobrá otázka a je tady taky docela jednoduchý naletět, protože co mám já zkušenost s finančními poradcema, tak častokrát oni se prezentují, že oni dělají klientům servis, ale oni si pod tím slovem servis představují to, že právě potřeba těch pár letech za tím klientem dojdou a řeknou mu, tady je potřeba něco změnit, zlepšit v uvozovkách podmínky a tím servisem si představují, že vám tu smlouvu zruší a založí novou, ale ty mluvíš o jiném servisu. Jasně. Já si třeba osobně pod pojmem servis představuju několik základních věcí. V rámci pojištění je to hlášení pojistní události, dozor nad pojistnou událostí. Když něco nefunguje v pojistní události, klient by mi měl zavolat, říct mi to a já bych měl za něj vlastně komunikovat s tou pojišťovnou a vyřešit to tak jakoby k jeho spokojenosti. Pak v tom vidím to, že v těch smlouvách jsou nějaký údaje, které by měly být prostě aktuální. Často to neznamená novou smlouvu, ale znamená to třeba jenom změnu stávající smlouvy. Hodně často bych se taky zamýšlel, jestli potřebuje klient novou smlouvu, protože někdy je pro něj výhodnější změna stávající smlouvy. A pak třeba zbytečně platí počáteční náklady té smlouvy, i když kdyby se udělal změnu, tak je platit nebude. Tak zamyšlení, ale jde třeba o to, že v případě majetkového pojištění se mění pojistní částky, protože rostou ceny nemovitostí. Teď už teda, a asi to tvoji diváci moc dobře vědí z posledních videí, tak už teďka třeba nerostou, ale dřív rostly, což znamená, že třeba změnit majetkovou smlouvu dává smysl a to, že to ten poradce poradí, neznamená, že je špatný, ale hodně často tak se to děje a v tom životním pojištění tak je prostě problém, že klient stárne, což pro pojišťovnu znamená větší pojistní riziko a znamená to, že často, pokud ta smlouva není vyloženě, řekněme, od základu špatně, ale třeba v ní chybí jenom nějaký riziko nebo nějaká drobnost, tak je pro klienta mnohem lepší nastávající smlouvu to změnit, než si udělat něco nového. A prostě životní pojištění je tady pod nepaměti. To je něco, co se sjednávalo podle mě možná i 1000 let zpátky v rámci nějakých plaveb a podobně. A ty inovace nejsou takové, aby to tomu klientovi stálo za změny a hledání furt nových a nových pojišťoven, což třeba se v rámci toho servisu reálně děje. Další věc, co by v servis měl obsahovat, tak je i nějaký, řekněme, telefonát, když se třeba ten poradce jenom nenápadně zeptá na nějaký životní změny, jako nenarodilo se nějaký dítě, nebo nezměnil jste zaměstnání, nezvedl se nějak radikálně váš plat, protože třeba v rámci životního pojištění, tak tahle ta otázka je hodně důležitá, ale nemělo by to být jenom o tom právě přesně dělat nový a nový smlouvy. Za mě naopak ideální stav servisu je spíš, že se ujistíme s klientem, že je všechno v pořádku a necháme třeba ty smlouvy jenom běžet. Když už o tom mluvíš, tak než o to odběhneme. Proč vlastně ti finanční poradci mají často furt tendenci rušit ty staré smlouvy a dělat nový místo toho, aby to jenom jako upravovali, jak podle tebe je správně? Já si myslím, že oni obecně nemají finanční poradci, ale že určitá část finančních poradců jí má právě kvůli toho, jak je odměňována. Co je část finančních poradců je odměňována třeba tak, že jsou placený průběžně, to znamená, že
pro některý finanční poradce to, že udělají novou smlouvu nebo změnu, tak na jejich odměňování tím není nějak zasaženo, prostě pro ně je to samý. Mm-hmm. A ti pak nebudou mít sklon tu smlouvu změnit a udělat novou, protože oni na tom nemají obchodní zájem a nezneužijou tě tím, že by udělali novou. Ale určitá skupina poradců právě za ten servis odměňována není, mm-hmm. což znamená, že oni mají tu finanční iniciativu udělat novou a novou smlouvu. Takže za mě spíš toho není něco, co by bylo globálně na tom trhu, ale spíš se to děje jenom v některých firmách, kde se jede právě za to získání klienta a pro mě to pak může být zajímavý právě z těch důvodů, těch odměn. Ještě tady o tom, o těch úpravách životního pojištění se budeme bavit dál více ve třetím díle tohoto rozhovoru. Takže pokud nemáte odběr a nechcete, aby vám to video uniklo, tak určitě si dejte. Ale teďka se pojďme trošku oddálit od tohoto tématu. A zajímalo by mě, proč vůbec by měl klient jednat s poradcem a kdy by se mu to nemuselo vyplatit, nebo kdyby třeba s ním jednat vůbec neměl. Jasně, klient by měl jednat s poradcem z více důvodů. Ten jeden je nějaký, řekněme, základní povědomí vůbec o financích, protože já to hodně často říkám třeba v těch investicích svým klientům, že já to nejsem od toho, abych jim maximalizoval výnos, ale od toho, abych jim zabránil dělat nějaké chronické chyby. Často je to poradenství jenom o tom. A klient by měl prostě outsourcovat za mě tu službu z toho důvodu, že každý je na něco dobrý a pokud je někdo třeba právě dobrý zedník, tak zase nemůže mít nikdy takový znalosti v té finanční sféře, jako někdo, kdo se tomu čistě věnuje. A tím pádem zcela přirozeně je dobrý, stejně jako jakoukoliv jinou službu, než si dělat všechno své pomocí, tak jít za tím finančním poradcem, ať mi s tím pomůže. Hmm. Měl by to dělat z toho důvodu právě, že třeba když zvolí naopak tu cestu distribučního kanálu internetu, tak pak nebude mít osobu, která s ním bude dělat ten servis a která mu třeba pomůže s tou pojistnou událostí a bude mít nějaký ty konexe. Měl by s ním jednat z toho důvodu, že třeba ten finanční poradce mu dokáže sjednat výhodnější úvěr než jeho kmenová banka. V těch úvěrech jsou obrovský rozdíly, třeba v řádu jednotek procent sazeb, a to dokonce i v tuhle chvíli třeba u hypotečních úvěrů. A vědomý finanční poradce dokáže najít pro klienta vhodnější nabídku, než si klient dokáže najít sám, anebo to třeba ten klient zvládne. Ale pak je otázka, ten klient stejně tak jako tak za to sjednání bude platit. A je otázka, proč, když je ta možnost najít si poradce, kterým ušetří desítky hodin, tím, že to nebude muset dělat ten klient sám a už bude mít nějaký know-how třeba s tím schvalovacím procesem, tak proč by si to ten klient měl dělat sám? A zároveň třeba, pokud ten klient nemá s těma bankama jednotlivýma zkušenosti, tak nedokáže odhadnout, kde projde a neprojde tak dobře jako zkušený finanční poradce. Dobrá. Já ti už přeruším, musíme skončit. Více o úvěrech se budeme bavit ve čtvrtý části, takže zase hoďte odběr, pokud nechcete, aby vám to video uniklo. Každopádně teda ve třetí části se budeme bavit o tom, co má být na smlouvě nebo nemá být na smlouvě životního pojištění a jak řešit neživotní pojištění. A ve čtvrtý se budeme bavit o investicích a úvěrech. Já vám děkuji za pozornost, pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě práskněte do toho like tlačítka, ať YouTube tohle video ukazuje i ostatním. A zatím zdarec. Taky zdravím a přeju, ať si vyberete správně. Super.